práce s malou. A mám tady před sebou Buddhův náramek. Je neuvěřitelně nádherný. A s ním se dá pracovat stejně jak s jakoukoliv malou, která má několik kuliček. Dám si ho jednoduše na prsty a každou kuličku posouvám a říkám jednu myšlenku. Uvědomuji si ji pokaždé, když to řeknu. Abych dal sílu a prostor, aby se naplnila, abych ji mohl prožít a aby se vepsala do tého mého vlastního těla nebo do té skutečnosti, kam ji posílám. Děkování. Děkování probíhá tak, že pošlu jednu kuličku a vždycky si ji posunu. Děkuji za to, že mám co jíst. A když řeknu teda slovo, tak si ho nechám v hlavě a vnímám tu vděčnost, aby mě naplnila. Pokaždé, když děkujeme a projevíme vděčnost a radost, tak jak kdyby náš život v podstatě dostane na té váze. Je silnější a vznešenější. My můžeme děkovat i za ruky. Děkuji za to, že se mohu dotýkat věcí. Svým způsobem duše je šťastná, protože se víc uvědomí sama sebe a dar, který byl dán. Lidé vnímají všechno jako samozřejmost. Úplně každou věc vnímáme v podstatě jako samozřejmost. A když děkujeme, tak se to změní. Tak je pro nás ten okamžik přítomnosti mnohem silnější a mnohem krásnější. A my můžeme takhle děkovat za spoustu věcí a mít ji u sebe a kdykoliv si na to vzpomenout a projíždět si ty kuličky. Děkovat za nejrůznější věci, které se staly. Děkovat za všechno, co považujeme za samozřejmost a je pro nás přínosem. Můžeme děkovat i za bytosti, které jsou posvátné. Třeba děkuji za Ježíše, že se narodil, za to, co zanechal. Když poděkujeme jakékoliv božské bytosti, tak vlastně vždycky nás nějakým způsobem osloví nebo se nás dotkne ta energie. Můžeme dokonce pokusit se děkovat za lidi, kteří pro nás nebyli příjemní, nebo situace, které pro nás nebyly příjemné. Dává nám to jistou sílu a ty situace vidět z jiného pohledu a porozumět těm lidem. Přibližuje to srdce k srdci. A to je prostě úplně úžasná síla, která otvírá a která čistí a léčí. A je to super. Můžeme s ním pracovat samozřejmě ještě jiným způsobem. Můžeme si dovolovat. Dovoluji se mít štěstí ve svém životě. Dávám si právo prožít svůj život se štěstím. Vnímám radost se štěstí, které se mi dopřává. Dávám si možnost mít ho víc. Otvírám cestu ke svému štěstí. Otvírám cestu ke svému bohatství. Otvírám cestu ke svému vědomí. A říkáme jednoduše slova, které na nás působí, na naše podvědomí. A smí ho posunout do bodu tam, kde z toho máme užitek. Takže když se nám cokoliv nedaří, smí jsme si vzít tu malou malu, neboli Buddhův náramek, jak mám teďka já, a projíždět si nejrůznější věci, které chcete zlepšit nebo změnit.
Posílám vděčnost a lásku, porozumění do situací, se kterými se nevím rady. Prosím své andělské bytí, aby vneslo mír a řád do chvil, které jsou pro mě nějakým způsobem těžké. Prosím a otvírám bránu k andělskému a vznešenému světlu, aby pronikalo do chvil, kdy si nebudu vědět rady. Teďka jsme se nachystali určitou sílu a můžeme ji ještě zesílit. Posílám jedno světlo andělské. Budiž oživí mé budoucí chvíle štěstím. Posílám druhé světlo andělské. Budiž zbaví mě napětí, které může vzniknout. Posílám třetí světlo andělské. Budiž naplní mé srdce mírem. Posílám páté světlo andělské. Budiž posune mé vědomí do stavu pochopení. Posílám šesté světlo andělské. Budiž naplní mě pocitem míru a uskutečnění. Připravuji světlo andělské, aby mě mohli pomáhat. Dávám svílu andělským světlům, aby mě byli při pomoci. Uvědomuji si sílu, která vzniká z mých slov. Uvědomuji si sílu, která vzniká z mých myšlenek. Všimli jste si, že pokračoval jsem v male, ale neříkal jsem jen tak jednoduše věci. Vnímal jsem věci, které chci podepřít a nechal jsem prostor svému vlastnímu vědomí, aby se rozevřelo. Mé vědomí se rozevřelo a myšlenky, které jsem měl říct a které jsem se měl uvědomit, v tu chvíli jak kdyby pronikaly do mé mysli. Byl jsem ve stavu uvolnění a alfy. A když jsem jakoukoliv kuličku posunul hloubějc, nebo prostě posunul, tak jsem uskutečnil ten pohyb v mysli a vnitru, aby došel naplnění, kdyby jsem ho tam poslal. Každá ta kulička, která se pošle dolů, se pošle i s tou danou myšlenkou. A ta myšlenka nabývá na síle a působí. My smíme takhle poslat myšlenky kamkoliv. Posílám lásku a mír ke svému tělu. Léčím své tělo. Léčím svou hlavu, aby byla moudrá. Léčím své buňky, aby byly regenerované. Posíláte prosby, když si člověk uvolní, čím více uvolní a čím více v meditačním stavu, tím snáze dokáže působit na to své vlastní podvědomí. Tím snáze se dostává do alfy a je schopen proměňovat základní věci, které se týkají nás samotných. A není důležité, abyste dělali věci přesně tak, jak dělám já, ale je důležité, abyste si zapamatovali ten princip, který vytvářím. Stejně jak posíláte kuličky, můžete jít ještě hloubějc a zajímavějc. Sesílení určitých pocitů, které sesíláte, může probíhat i takhle. Z 1/4 si uvědomuju poselství andělského světla, jak na mě působí. Vyvolal jsem andělské světlo, ono je v prostoru, ono je z prostoru kolem mě. Můžu se ho dotýkat, můžu ho cítit. Je to vlastně andělské světlo ochrany. Já si ho uvědomuju. Můžu mu dát ještě i konkrétnější tvar. Vím, že je. Můžu si ho představit, ale nemusím.
ale vím, že je. Já ho můžu sesílat, já s ním můžu pracovat. Je to představa, která vznikla a která někde funguje. Já si nemusím nic zvláštního představovat, ale vím, že je. Ale když řeknu slovo a posunu kuličku, vždycky nechávám prostor na to, aby to moje podvědomí mi vyjevilo tu proměnu tím mým vlastním cítěním nebo tím, co se ve mně děje. Každá věc, kterou řeknu, souvisí s tím, co se ve mně odehraje. Jsme v podstatě takový buben, který se rozezvučí různými myšlenkami, různými slovy a různými záměry, které v sobě máme. A my potřebujeme naučit se naslouchat, nejenom říkat. Když něčemu nasloucháme a dáváme tomu prostor a vnímáme, jak se to děje, tak to naše vědomí vede tu sílu té transformace a proměny, která se zapisuje na elementární úrovni na našem těle, na našem vnímání. Takže já takhle můžu působit. Z 1/4 jsem seslal světlo a můžu pokračovat dál. Z 2/4 sesílám světlo. Vnímám, že už je to polovina. Že to andělské světlo na mě září silnějc. Já si uvědomuji, že září, já vnímám, že září. Projevy může být jakékoliv, ale dávám mu prostor. Udělal jsem to svou myslí, už to tam je. Druzí lidé by to vnímali úplně stejně. Vím, že je to pro nás nové a dokážeme to všemi smysly prožít, ale to neznamená, že by to tak nebylo. Ze 3/4 prožívám andělské světlo. Si představuji, jak na mě úplně září, už je to fakt síla. Ze 4/4 prožívám andělské světlo. Úplně si uvědomuji existenci andělského světla, které na mě působí. Takhle můžete nějakým způsobem, jak kdyby zesilovat působení jakýchkoliv modlitev nebo slov, které používáte. Naši podvědomí je neskutečně silné. Když si třeba budu chtít vyléčit nebo posílit svou vlastní hlavu nebo končetinu nebo část těla, která je nemocná, tak naše myšlenky stejně jako v placebo efektu dokážou neskutečně silně působit. A nás napadne nějaká myšlenka nebo představa, která by nám mohla pomoct. Spojíme se svým vnitřním já. Třeba chci teďka rozevřít trošku víc svou sahasráru neboli 7. čakru. A tak si představuju lotosový květ, jak ho rozevírám. Rozevírám. A ta představa rozevírání mi pomůže lepším způsobem se naladit a skrze představu začít léčit nebo dávat energii tomu, co chci. A já si budu představovat, že když se to rozevírá, takže se to spojuje s tím vesmírným bytím, s tou čakrou, že jak kdyby je více aktivní. Takže budu rozevírat. Rozevírám jeden plátek, druhý plátek. Úplně vnímám, jak se rozevírá lotos mé vlastní hlavy. Třetí plátek, čtvrtý plátek, pátý plátek. Představuju si třeba, že z toho má vyvěrá světlo. Můžu to místo prodýchat.
teďka mám pocit, že mi tam má proudí hodně světla. A zkusím ho procítit. Zase chvilku přemýšlím nad představou, která mi přijde. Dělám zvuk nebo myšlenku, nebo co mě napadne. A zase chvilku vyčkávám. Otvírám své vědomí u 7. čakry. Otvírám a dávám mu sílu. Nechávám působit na sebe ty své myšlenky. A uvědomuji si, co to se mnou dělá. Každopádně ta naše pozornost nás má tendenci vést a láčit. Naše tělo je neskutečně moudré. Ono nám dává prostor a má svou vlastní moudrost toho, co dělá, toho, jak se zachovává, toho, co cítíme a co prožíváme. Je dobré věřit svému nitru a svému podvědomí. Je dobré, když lidi věří sami sobě. Protože když budete mít důvěru k sobě, ke svému podvědomí a sami k sobě, tak ten vztah k dosáhnutí určitých magických nebo jakýchkoliv ezoterních nebo uvědomění si je mnohem lepší a efektivnější než jinak. Já vím, je to asi na začátek docela složité, ale jsou to v podstatě takové základy, které by měl asi každý zvládnout. A teďka, když mluvím a přestal jsem na to myslet, sám cítím, jakože je to prostě čistější. A učili jsme se používat malu s představama. Můžeme si představovat světlo, jak postupně vyvěrá, je silnější při otočení každé kuličky. A zároveň vnímat vždycky tu souvztažnost toho pohybu, otočení a toho zvětšení, toho, co chceme. Člověk si vytvoří určité principy, které na něho pak jako působí a jsou schopny ho nějakým způsobem posunout dopředu, tak jak on potřebuje. A to je takový určitý cíl. Já vím, já nejsem úplně nejlepší řečník, ale pokouším se. A když jsme teďka u té maly, kterou tady mám v ruce, když s ní budete pracovat jako víc, tak ona se stane vaším znešeným nástrojem, který vám dokáže velmi pomoct. Takovým pomocníkem. A můžeme si to klidně teďka vyzkoušet. Další způsob vyzkoušení, který jsem navrhl, je požehnání. Žehnám svému tělu větrem. Otvírám své tělo energií větru. Otvírám své tělo proudící energií, která očišťuje. Nadechuji vzduch a dávám mu příležitost, aby mě naplnil. Vydechuji vzduch a dávám příležitost větru, aby vzal všechno, co jsem si do sebe nastřádal. Nadechuji esenci z větru. Vydechuji esenci větru. Přesně tak. A můžete rozevírat, otvírat, vnášet, přispívat
jak do věcí, které se týkají vašeho fungování v životě, třeba sebejistoty. Můžete si klidně položit věci úplně jinakým způsobem. Třeba chci být úspěšným podnikatelem a mít hodně peněz. Chci dobře fungovat. Otvírám cestu k tomuto. Dávám sobě možnost, aby se tak dělo. Čistím jakékoliv myšlenky, které s tím nesouhlasily. Umožňuji svému tělu, své mysli, aby se vyprázdnila od vší negativity, která mi bránila v naplnění tohoto cíle. Pokaždé, když řeknu jednu věc, otočím jednou kuličkou. My jsme si vždycky říkali spoustu myšlenek a ty myšlenky v nás jsou. Takže někdy je dobré tímhle způsobem je vytahovat. A člověk může procházet cokoliv, co ho napadne a co dělal špatně. A říct, vytahuju to s větrem a rozpouštím. A vlastně vždycky zase čeká, co mu to jeho podvědomí ukáže. Mala je v podstatě o práci podvědomí a myšlenek, pocitů a emocí. A tady tohle je trénink na to, aby jsme správně uměli komunikovat sami se svým vlastním podvědomím. Není nic moudřejšího než to naše podvědomí. Ono nám dokáže ukázat přesně ten nejsprávnější okamžik, ale my musíme krůček po krůčku s ním začít nějakým způsobem komunikovat. My nemáme důvěru sami v sebe. My nemáme důvěru ve své vlastní podvědomí. My nemáme spojení se svou vlastní vnitřní silou. A jak ho můžeme nabít jinak, než když s tím budeme pracovat? Když mu dáme prostor. Neříkám, že byste to měli automaticky často dělat a že byste se tím měli řídit. Je to vlastně jenom na vás. Ale je to super věc, když člověk si uvědomí tu svou vnitřní sílu v sobě a je schopen se posouvat dál a cítí, když osloví Ježíše nebo Marii nebo jakoukoliv vznešenou bytost, že ho naplňuje esencí radosti, že k němu promlouvá. Uvidí její obraz, ucítí ty esence, ty pocity, prožije si je v těle a když jí řekne děkuji, začne cítit něco hlubšího. Není to možná ani o tom, že byste tady měli být před počítačem nebo před tabletem a dělat tyhle věci. Je to možná i o tom, že člověk jde do lesa nebo ven a jak kdyby si dá ten prostor na to, aby byl sám se sebou. Aby skutečně jako všechno nechal být a věnoval se sám sobě, protože nic není důležitějšího. Já jsem hrozně blbý příklad, protože já nejsem tak poctivý, jak jsem v minulosti byl. Mám pořád pocit, že všechno má přednost. Ale jsou určité věci, které prostě pak chybí. A člověk nemá takový kontakt sám se sebou a měl by si uvědomit, kam a jakou cestou chce jít. Je fakt, že chceme ve svém životě všechno stihnout a mít. Bohužel někdy myšlenky nás vyčerpávají natolik, že člověk nemá čistou mysl na to, aby se dokázal v klidu na něco efektivně soustředit, aby dokázal jen tak být. A když člověk nemá energii na to jen tak v klidu být, tak v podstatě nemůže ani efektivně pracovat. A má pořád pocit určitých povinností, pořád někam pospíchá, ale jak kdyby je strašně moc zašpiněný vnitřně. A nic nedělá pořádně. Jenom samotné myšlenky ho vyčerpávají. Samotné myšlenky, které nemá vyčištěné. A pak nechce ztrácet čas. Já taky nechci ztrácet čas. Ale je to určitá divná iluze, protože ten čas nenadeženeme. Tím, že budeme přemýšlet, ale tím, že budeme jednat a žít a dělat věci, které jsou pro nás důležité. Jo.
mala. Je to posvátný nástroj. Je to fakt velmi posvátný nástroj. Já jsem takhle dokázal komunikovat a s bytostma hodně hluboko. I sám se sebou, se svým nitrem. Vkládat myšlenky a uvědomovat si spojení své vlastní duše a svého vlastního srdce se všemi, ale úplně se všemi bytostmi na téhle planetě. A nikdo by to nečekal, že taková síla je vnořená prostě do malého budhovského náramku a do naší mysli a naší schopnosti soustředit se a koncentrovat se. Já vím. Člověk má pocit, že ztrácí čas občas někdy, ale je to ta posvátnost v tom, že si uvědomíme, že nejdůležitější jsme my a začneme krůček po krůčku šlapat dál. Není důležité, kolik věcí řeknete. A jakože někdo může probíhat hodně různých myšlenek. Důležité je, jak moc tomu dáme sílu. To procítit, pochopit a nitrem prožít. I ten duchovní pokrok, který jsem v podstatě vzpomínal, a neřídí se tím, jak dlouho člověk dělá nějakou praktiku, jak dlouho se něčemu věnuje. Je to o té intenzitě, o té schopnosti ponořit se do té dané věci. Čím víc máme silnější cítění a bystřejší mysl, schopnout ponořit se do podstaty věcí, tím dokážeme překročit úplně spoustu let, desítek let. Protože je to o tom, jak věci děláme pořádně, jak věci děláme dobře. A o tom, jak dlouho a jak naplno. Takže vy všichni máte schopnost, když se skutečně rozhodnete, ponořit se do podstaty věcí, uvědomit si podstatu čehokoliv. A ta podstata všehokoliv vyvírá z našeho nitra, z našeho posvátného cítění. Není bytost, ani není předmět, není vůbec nic, co by bylo od nás oddělené tak, jak to vypadá. Všechno je s námi spojené. Každá bytost, každý kámen, každý strom je s námi spojený nejenom tím, jak vypadá. Je s námi spojený nejen tím, jak vypadá, nejen tím, co v nás vyvolává. Je s námi spojený každá ta bytost tím, že je. Jo, jak je. Má fialovou barvu, to něco vyvolává. Ale podstata tam taky není. Podstata je ve vyzořování. Jsou určité esence, které nejdou ani cítíním, ani chutí, ani jakože čichem, ani chutí, ani očima, ani dotykem zjistit. Jsou věci, které nám vlastně dokáže nějakým způsobem rozklíčovat až naše nitro a naše vnímání. Svět kolem nás s náma neustále komunikuje. A my, když dáme prostor, aby se ten svět, který vnímáme, který si představujeme, vyčistil a pozveme do toho světa jakoukoliv bytost a třeba si jenom představíme, tak ta bytost na nás vždycky působí. Někdy je to skrytá působení, ale to působení se hodně často otevře, když se s ní pokusíme komunikovat. Tak si uvědomíme, že je to živější. Komunikace není o tom, že bychom ji jenom sledovali. Komunikace je o tom, že k tomu vyzařujeme určité myšlenky, že na to zkoušíme mluvit, že zkusíme vnímat odezvu. Je to taková překročení takového určitého duchovního práhu, který je od pasivity k aktivitě.